Právě teď se stala jedna obrovská nepříjemnost. Dal by se říct, to bylo v podstatě takový neštěstí ve štěstí. Jelikož týpeček se s Vahypem samozřejmě naskočil i na Counter Strike a začal odvírat nějaký ty bedničky. Ale bohužel s tím, že nebyl vůbec obeznámený o tom, co to jsou rare patterny. No tak otevřel pár bedniček a co mu nepadlo. Talon Knife Blue Gem Pattern 55, což jen tak pro vaši informaci je jeden z nejdražších nožů v CS a má hodnotu kolem 50 až 80 tisíc dolarů. Byl by se moc rád, abyste ji nahodil odběr s teď dělám dvě videa, které jsou nabitý informacemi každý den a jak se říká, a kdykoliv to můžete zrušit. No a což Hert nechtěl, týpek nebyl obeznámený s tímhle faktem a vůbec netušil moc o těch skinech a tak ho prostě střel za nejvyšší možnou cenu na Steam Marketu, což bylo nějakých 1720 dolarů. Ale jak se říká, neznal se a týpek tímhle přišel o nějaký milion korun. Jestli vám něco je padne při openingu, rozhodně si dejte pozor, jestli to není nějaká limitka.